je testosteron? O chlapech nebo o ženských, já teď sám nevím. O chlapech. O chlapech? Ale nejenom. Aha. Pak jsou tam ještě ty ženský. Mhm. Ale to mě nezajímá. Pojďte na testosteron, no, jestli se chcete dozvědět, jak je to doopravdy. O tom, jaký umějí být ženský svině. Kdybyste řekl celou větou. Celou větou? No. To byla celá věta. No, měl pravdu. Super. Výborný rozhovor. Co? Je vám kyzerky, či mi testosteron? Já vás opravdu. Nikam! Vodku na lej! A vy jste taky na chvátku? Ne, já jsem mikrofon. To je masakr. Cukr, ten člověk musí okamžitě dostat cukr! Pojď mrdat cukr, vodku. Vyzývám vás na svobod! Se zdá, že se opravdu tak nějak opakuješ.